Ahoj všichni a já vás moc vítám u dnešního videa. Dnešní video bude hrozně fajn. Ne, tak ještě jednou. Dnešní video je první video v roce 2019 a já bych vám teda chtěla ještě takhle popřát všechno nejkrásnější do nového roku. Doufám, že jste si Vánoce a nový rok užili co nejvíc to šlo a doufám, že jste do nového roku vykročili tou správnou nohou, že jste neměli moc velkou kocovinu a že jste připraveni začít pořádně makat na svých novoročních předsevzetí a že v tom novém roce dosáhnete všeho, co si přejete a že to prostě bude váš rok. Protože já opřímně vážně cítím v že tady tenhle ten rok bude pro většinu z nás zlomový. Nevím, čím to je, ale prostě to cítím. Stejně jako každý jiný rok, i rok 2018 začal lednem. A pro mě byl loňský leden takovej ten správný začátek nového roku nebo čehokoliv novýho a já doufám, že tak bude teda i letos. Každopádně loňský leden jsem si v poznámkách pojmenovala jako takovej gist měsíc. Pokud někdo nevíte, co znamená gist, tak je to zkrátka pro anglický get your shit together a to v podstatě znamená, že já jsem se celý leden dávala nějak tak dohromady život. Začala jsem se zase soustředit na zdravé jídlo a na cvičení, začala jsem hubnout jako každý rok. Potom jsem se hodně soustředila na školu a taky jsem pořádně začala rozjíždět blog. No, pořádně, prostě jsem se do toho víc dostávala a pomaličku, ale jestli jsem se dostávala i k YouTube. Tak já bych chtěla ještě využít tyhle endorfinový nálady, kterou právě teďka mám, protože jsem byla běhat. Ale nebudu vám říkat, kolik jsem uběhla, protože to rozhodně nebyl můj nejlepší výkon. A chtěla bych vám všem popřát šťastný nový rok 2018. Únor byl takovej první docela zlomový měsíc, kdy jsem začala pořádně vystupovat ze své komfortní zóny. V únoru jsem teda začala už docela dost pravidelně natáčet na YouTube. Pořád jsem se hodně soustředila na blog. Začala jsem taky jezdit často do Prahy, protože jedno z mých loňských novoročních předsevzetí bylo právě poznávat nový lidi a tak nějak ustřihnout ty relationship s většinou nebo s hodně prostě lidma z dřívějška, u kterých jsem měla pocit, že už mi nějak neslouží, že mě nikam neposouvají, naopak, že mě strhávají zpátky a snažila jsem se najít lidi, kteří mají stejný zájmy, kteří jsou na tom psychicky stejně jako já, kteří se třeba prošli stejnýma věcma a co je to divce, většinu z nich jsem našla v Praze. V Praze jsem se seznámila třeba s Anet, se kterou jsem byla v únoru poprvé na kafi. Taky jsem měla do Prahy na workshop IQ Consultancy, kde jsem přišla právě na školu Leroš v Marbě, kam nejspíš půjdu na výšku. A v únoru se teda můj život začal docela hodně měnit. Taky jsem se tady v Linci seznámila s Joey, což je moje sousedka a je tady asi moje nejlepší kamarádka. Seznámili jsme se jen tak by the way strašně vtipně, protože my jsme se už asi rok sledovali na Instagramu a vůbec jsme nevěděli, že žijeme ve stejném bytě. A potom ona jednou vyfotila jakoby svůj výhled z okna a já jsem si říkala, pane bože, teď to je můj výhled, ona je u mě v bytě. Napsala jsem jí, jestli náhodou nebyli tady a ona, že jo. A pak jsem přišla na to, že jsme sousedky. Taky jsem v únoru vyrazila na 2 dny do Vídně s mojí tehdy hrozně dobrou kamarádkou Julio. A únor byl prostě takový měsíc, kdy jsem fakt vystupovala ze své komfortní zóny. Březen. Březen byl taky strašně fajn měsíc a byl to hlavně strašně akční měsíc. V březnu jsem se začala konečně cítit opravdu dobře, psychicky i fyzicky. Začala jsem se zase mít hrozně ráda. Prostě jsem se zase začala mít ráda. Taky jsem se v té době zúčastnila mý první blogový akce a byl teda Samsung Café, což popravdě, když se teďka dívám zpětně, když už jsem byla na nějakých dalších akcích, tak mi to rozhodně nepřijde jako nějaká hrozně dobrá akce, ale v té době to pro ně bylo úplně jako pane bože, oni mě se pozvali a mám tu kafe zdarma a byla jsem z toho úplně prostě na větvi. A hlavně jsem se tam seznámila s Áďou Šponerovou, která je teďka moje hrozně dobrá kamarádka. Další highlight března byly určitě moje narozeniny, které jsem oslavila s mojí mamkou a ségrou právě taky v Praze. Kam jsme si udělali výlet na takový holčičí víkend, byli jsme na kobovat, byli jsme na branči v La Boteze, byli jsme na obědě, na večeři, na svačině, byli jsme fakt úplně všude jíst, kde to jenom bylo možné a bylo to strašně fajn a jsem moc ráda, že jsem ty 17 jen oslavila takhle. Když nad tím tak jako zpětně přemýšlím, tak jsem opravdu hodně trávila čas v Praze, strávila jsem tam i skoro celý jarní prázdniny. A to bylo hrozně fajn, viděla jsem se se strašně moc lidma, se kterými jsem se v té době jako psala a bylo prostě super se takhle moc jako vidět i v realitě.
No a další pražský zážitek byl můj první Fashion Week, což byla vlastně strašná náhoda a já si mám to, že jsem o tom tehdy chtěla natočit i story time, ale nakonec jsem to neudělala, už nevím proč. Každopádně jela jsem ten den vlastně do Prahy na Ecup of Style workshop o YouTube, kde jsem se seznámila s Nicole, která je teďka taky moje hrozně dobrá kamarádka. A vlastně my jsme se tam na tom workshopu ani nějak jako nebavili, jenom vím, že jsme byli jediný, který se tam, nebo skoro jediný, který se tam jako hodně hlásili a jako zúčastňovali se. Každopádně ani jsme se nevyměnili čísla, nic takového, prostě jsme se potom nějak rozešli. No a já jsem se v té době psala hodně s Maroškou Naradovou, což je další skvělý člověk, kterýho jsem loni poznala. A ona mi vlastně napsala, že má jeden volný lístek na nějakou přehlídku, už si úplně nepamatuju na jakou. A jestli bych teda nechtěla jít. No a já jsem jako vůbec nepočítala s tím, že by se mohla jít na Fashion Week. Takže jsem tam přijela jako relativně dost velký vandrák. Hlavně jsem měla asi 3 různé tašky, protože jsem tam nějak jako potom spala. A bylo to prostě strašně vtipný. Takže jsem běžela na příkopy, kde jsem se strašně moc krát jako málem vysekala, protože jsem tam fakt jako utíkala. Měla jsem prostě vysoký boty, byl březen, takže pořád bylo mokro a byla zima a bylo náledí a tak. Koupila jsem si jako rychle něco na sebe, nějaký top v Zaře a nějaký boty, už nevím co. Naběžela jsem tam do toho domu, jsem to nějak se tam jmenuje. A bylo to prostě strašně vtipný, protože já jsem tam byla sama a samozřejmě jsem chtěla fotku, jakože halo, já jsem taky na Fashion Weeku. A tak jsem tam oslovila nějakou fotografku, která zrovna fotila nějaký dvě holky. A najednou ta holka, kterou fotila, za mnou přišla a říká mi, je, ty seš Val, ty jsi byla na tom workshopu, viď? A pak jsme byli s Nicole a ještě s její kamarádkou Zuzkou, se kterou se teďka taky bavím na kafi. A bylo to prostě strašně vtipný, že nás ten osud takhle jako vyspojil. A pak jsme se ještě viděli několikrát a už se nemůžu dočkat, až se s Nicole i se Zuzkou zase brzo uvidím. Duben byl takovej spíš klidnější měsíc, by jsem řekla. Zase jsem se začala po tom šíleným březnu, kdy jsem to tolik neřešila, dostávat zpátky jako na track. Začala jsem konečně běhat, protože venku už bylo hezky, jako letošní jaro bylo fakt perfektní, protože to nebylo jaro, to bylo rovnou léto a to je přesně to, co já mám ráda, mě to vůbec nevadí, já nepotřebuju takový ten snadný přechod. A jediný vlastně velký highlight dubna bylo to, že jsme spolu na konci dubna jeli z bráchu do Barcelony. Podle mě jste museli vidět oba dva vlogy, jestli ne, tak tady někde budete mít odkaz. A upřímně, to byl asi ten nejlepší výlet, na kterým jsem kdy zatím byla, protože to prostě bylo jenom já a brácha. Strašně jsme to užili, dělali jsme si, co jsme chtěli, kdy jsme chtěli a byl to takový relax a prostě fakt to byl úžasný a doufám, že spolu ještě letos někam s bráchou pojedem. Květen byl taky takovej dost podobnej tomu dubnu, nějak nic zajímavého se jakoby nedělo. Zase jsem hodně cvičila, hodně jsem blogovala, youtubovala a vím, že jsme hodně trávili času v přírodě, ať už procházkama, nebo jízdou na kole, nebo bruslením. A vlastně největší highlight května byl výlet do Provence, kam jsem teda jela se Sentou, s její mamkou a s mojí mamkou, byl to takový holčičí trip a to jsem si strašně, strašně užila. I když upřímně nikdy nebyl v té době nějak můj sen jakoby jet do Provence, jenom moje mamka právě se Senty mamkou našla nějaký levný letenky, tak jsme jako jeli a teďka jsme to strašně vděčná, protože jsem to fakt mega užila a zjistila jsem, že Francie je strašně nádherná a hrozně moc doufám, že se tam ještě tenhle rok nebo ten příští podívám. Červen byl takový hodně vyčerpávající měsíc. Zase byl dost podobný tomu březnu, hodně jsem trávila čas v Praze, vím, že jsem tam jela hodněkrát jen tak na víkend. Taky jsme měli v červnu nějaký jako třeba 3denní prázdniny, tak jsem matou, že to jsem tam taky jela. Chodila jsem na docela hodně blogerských akcích, byla jsem na akci od Origins a na Puma akci. Taky jsem byla s mojí nejlepší kamarádkou Nelou a s mojí mamkou na Appetit pikniku v Praze, což bylo fakt super, strašně moc jsme tam jedli. Bylo pár fajn akcí s kamarády a červen byl fajn, ale na konci června jsem potom měla hodně stresu kvůli škole, protože jsem na to v té první polovině hodně, hodně kašlala a samozřejmě konec června, uzavírání známek, známe to úplně všichni, takže pak jsem toho měla už pocať a vím, že ten konec června už byl takovej hodně jako potřebuju prázdniny. No a ty nastaly v první polovině července, nebo nějak 10. července. Vlastně těch prvních pár dní prázdnin jsem trávila tady doma v Česku, začala
jsem chodit do práce, ale chodila jsem jenom týden, protože zbytek července jsem trávila kde jinde než ve Španělsku. Jela jsem teda na 2 týdny do Marbeji, do Španělska, do La Roche, což je vysoká škola. Točila jsem z toho 2 vlogy a je to přesně ta škola, o které jsem něco začala zjišťovat v únoru. No a bylo to skvělý, byly to úžasný 2 týdny, strašně moc mi dali. Hrozně jsem se zamilovala Marbeju a Španělsko jsem milovala už předtím, každopádně teďka to je ještě tak krát 1000. Naučila jsem se spoustu nových věcí. Srpen byl takovej prázdninový měsíc, no prázdninový. Vím, že jsem skoro celý srpen, celý srpen jsem potom chodila do práce, kde jsem normálně jela krátký dlouhý, jestli to nikdo nevíte, tak jsem dělala čišnici u nás na hotelu a bylo to docela exhausting, vám musím říct, hlavně protože jsem si prostě nedala říct a chodila jsem každý ráno běhat. A když jako stáváte v 6, uběhnete třeba 80 kilometrů, potom jdete na 14 hodin do práce a to sami děláte další 2 dny, pak máte 2 dny volno a pak zase. Je to prostě, je to náročný, ale zvládla jsem to, vydělala jsem si nějaký peníze a docela mi to i bavilo. No a asi ten největší highlight srpna byl určitě koncert Eda Sheerana ve Vídni, kde jsme byli zase se Sentou, její mamkou a tentokrát i mojí ségrou a mojí mamkou. Chorvatsko. Z Chorvatska jste taky viděli určitě vlog a jestli ne, tady se budete mít odkaz a natáčela jsem odtamtud lookbook a příští rok, nebo vlastně letos, už asi do Chorvatska nepojedeme, ale určitě pojedeme zase někam jinam, doufám teda, že budou peníze. Září. Září byl strašně náročný měsíc. První věc, která začala mi škola, tak to je vždycky hlavně psychicky náročný. Potom jsem jela na pár dní do Říma s mojí nejlepší kamarádkou Nelou. A to bylo strašně fajn, vlastně jsem tam natáčela vlog, ale nikdy jsem ho nevydala, protože šikovná, já jsem ty závěry omylem smazala, dala jsem se do počítače a pak jsem tu složku při nějakým rychlým čištěním plochy omylem smazala. Hrozně mi to mrzí, protože jsme natáčeli zde na super vlog. No a asi 3 dny potom, co jsem se vrátila z Říma, jsem hnedka letěla zase do Amsterdamu. A s babičkou a s mým strejdou a s mým bráchou. O tomto jsem žádný vlog nenatáčela, protože prostě se mi nechtělo, bylo to takový spíš rodinný. A to bylo hrozně skvělý, já jsem se Amsterdam brutálně zamilovala a strašně bych tam chtěla letos ještě jet třeba s bráchou nebo s nějakou mojí kámoškou. Říjen byl takový docela smutný měsíc a byl to takový začátek týhletý mý příměsíční smutný trilogie nebo periody, říkejte si tomu, jak chcete. Každopádně začala jsem mít takový docela burnouty, protože toho prostě už bylo moc. A vrátila se mi s tím i poruchy příjmu potravy. Jo, je docela těžké o tom takhle mluvit, ale myslím si, že by se o tom mělo mluvit víc a nechci za to stydět, takže to prostě řeknu. Vrátilo se mi zase záchvatový přejídání a myslím si, vím, že to má u mě strašně moc co dělat se stresem, kterýho bylo v tom říjnu opravdu hodně moc. No a samozřejmě nesmím opomenout můj výlet do Milána, kam jsem se byla podívat na další školu, do které bych možná chtěla jít, a to teda Instituto Marangoni v Miláně. No, listopad byl asi nejhorší měsíc tohohle roku, fakt to bylo jedno velký špatný, cítila jsem se psychicky vážně blbě, neměla jsem na ně z náladu, měla jsem docela často depky a já depky, jako je mi jasný, že asi to nebyla žádná depka, se kterou bych třeba šla za psychologem, ale určitě jsem na tom nebyla dobře. Vrátily se mi různý úzkosti a pořád pokračovaly ty moje problémy s jídlem. Prosinec, to byly jedny velký Vánoce, já jsem byla ve vánoční náladě už na konci listopadu, protože jsem opravdu potřebovala mít něco, na co se můžu těšit, co mi bude dělat radost a co mi dovolí tak trochu přestat všechno řešit. A to přesně byly Vánoce. Já, jestli čtete můj blog, tak asi víte, že jsem si na prosinec dala takový experiment, kdy jsem se fakt snažila věci tolik neřešit, snažila jsem se užívat si, co to jde, neříkat pořád ne, říkat ano věcem, které možná nejsou nejvíc produktivní a nejvíc přínosný, ale dělají mě šťastnou. A to jsem přesně dělala a zažila jsem jeden z těch nejkrásnějších Vánoc, co
jsem mohla. Nejvíc ze všeho jsem byla s mojí rodinou a jestli bych měla říct jednu věc, co mě 2018 naučilo, tak je to cenit si věcí, které už mám, které jsem měla celých 17 let mýho života a nesnažit se pořád jít za něčím dalším, hledat něco dalšího, protože to nejdůležitější už mám a to je moje rodina a moji kamarádi a to mi nikdo nevezme. Takže i když třeba zrovna nemusím vážit 50 kilo, nemusím mít vysekaný břicho, nemusím mít miliony sledujících na videích nebo 100 tisíce sledujících a nevím, co všechno vlastně ještě od života chci, to je trapný, to je jedno. Mám moji rodinu a ty mě mají rádi a s nima jsem nejšťastnější. I když mě hodně často štvou, tak jim hrozně moc děkuju za to, že tady se mnou celý ten rok 2018 byli. Dejte mi určitě vidět, jak jste si užili 2018, jestli třeba jste měli podobné stavy, nebo pro vás 2018 byl ten nejlepší rok, nejvíc zlomový, nudný, hnusný. Všechno mi to dejte vědět a já už se na vás moc těším, až se uvidíme zase v roce 2019. Mějte se krásně a papa.